Dámy a pánové, kontrolní čas. 23 hodiny, 2 minuty k tomu. Taková ta akademická čtvrthodinka samozřejmě k tomu patří. Nicméně, hodina roku je v plném proudu. Jak se dívám doleva, doprava, před sebe, dozadu se raději dívat nebudu, tak je vidět, že zájem o to poslední vystoupení toho dnešního prvního dne 15. ročníku festivalu pro všechny generace Valašské záření a ne Škola základ života si opravdu našel své příznivce a myslím si, že ti, kteří mají rádi písničky Jana Kratochvílové a její skupiny Iluminátka, tak si myslím, že si určitě přijdou na své. Kdo má plné ruce, tak si položte kilímky prosím na zem, protože myslím si, že to nejlepší patří na závěr. Velký potlesk pro Janu Uriel Kratochvílovou. Thank you.
skupina Iluminatika. Jirka Hlubiša. Poky, baskytara. Zdeněk Jiroš, legenda kytara. Atlas, rytmická sekce. A legenda autor hudby, autor všeho, miláček náš, Hudce. Kapely. Začíná nová chůra, Iluminati. Slyšel, že jedna hlas, Iluminati.